Strana 55, cvičení 2: Přečteme si zadání, vypočítejte. Tak, budeme počítat příklady, a tady vždycky to vypadá, že tam jsou stejná čísla, ale tady závorka je a tady není. Takže pozor na to. Tak první příklad, to si pěkně opíšu. 280 minus 120 děleno čtyřmi. Žádná závorka tady není, ale je tady odčítání a dělení. Dělení má vždycky přednost. Takže než se k němu dostanu, úvod příkladu opíšu, mínus, 120 děleno 4, tak to je jako 12 děleno 4, to si je 3, 0 k tomu 30. Tak a 280 minus 30 rovná se 250. 250. Tak, tady závorka je a v závorce máme 280 minus 120 děleno čtyřmi. Takže závorku vypočítáme nejdřív. 280 minus 100 rovná se 180 minus 20, 160 děleno čtyřmi. Tak, 16 děleno čtyřmi rovná se 4, ale 0 k tomu ještě zpátky rovná se 40. Tak, tady byl taková ukázka, Dlouhého způsobu, jak to vypočítat, a tady si budu psát ty dílčí výsledky nad. 600 plus 300 děleno třemi. Dělení má přednost před sčítáním. 300 děleno třemi, 3 děleno třemi je 1, ale dvě nuly k tomu. 600 plus 100 rovná se 700 tady je závorka, takže tu nejdřív vypočítám, 600 plus 300 rovná se 900 a potom vydělím, 900 děleno třemi, to je jako 9 děleno třemi rovná se 3, 2, 0, k tomu 300. No a tady to vypočítáme úplně z hlavy. Takže 810 minus 90 je závorka, která má přednost, takže to je 720 děleno 9. 72 děleno 9 je rovná se 8, ale byla tam 0. 80. 810 minus 90 děleno 9, takže pozor, tady je dělení, to má přednost, takže 810 minus tohle to je 10. 810 minus 10 rovná se 800. Tak, řešení máme správně. Takže jsme si procvičili a víme, jaký je rozdíl, jestli v příkladu je závorka, anebo není závorka a je tam násobení, dělení, sčítání a odčítání. Když je tam závorka, má jasně přednost, když tam závorka není, má přednost násobení a dělení.